Celebrity sběratele. Jaké hračky sbírá Leonardo DiCaprio nebo Johnny Depp? Leonardo DiCaprio sbírá figurky akčních hrdinů, vlastní i vzácné kousky ze Star Wars, Planety opic nebo filmu 2001 Vesmírná Odysea. Když cestuje po světě, hledá v obchodech a bazarech figurky, které ve sbírce ještě nemá. Figurky taky prodává v aukcích a jejich výtěžek věnuje na charitu. Režisér Quentin Tarantino sbírá deskové hry. Rád je taky hraje a říká, že kdokoliv k němu přijde, musí si s ním zahrát, protože jenom tak pozná, jaký ten člověk doopravdy je. Herečka Demi Moore sbírá historické panenky. Má jich přes 2000 a hodnota té sbírky je skoro 50 milionů korun. Její bývalý manžel Ashton Kutcher prozradil, že ho ta sbírka děsila. Některé panenky prý vypadají jako z hororu. Fotbalista David Beckham miluje stavebnice Lego. Často bývá vzhůru dlouho do noci a staví Lego sety, jako je velký Disney hrad anebo auto Land Rover Defender. Jeho žena Viktorie ho za to často trolí na sítích. A nakonec Johnny Depp, který sbírá, počkej si, panenky Barbie. Panenky začal sbírat, když byla jeho dcera ještě malá a společně si s nimi hráli. Johnny Depp prý s panenkami trénoval a zkoušel i různé hlasy a role. Dnes má obrovskou sbírku historických a slavných Barbie panenek, a to včetně figurek známých celebrit, jako je třeba Beyoncé nebo Elvis. A co ty? Máš doma taky nějakou sbírku hraček? Pochlup se do komentářů.